Zdravím, já jsem Urakar a vítám vás u dalšího dílu ze série Castle Strike. Dneska nás čeká mise 8, je to už samotná bitva u Kresčaku, takže by to měl být závěr anglické kampaně. Takže uvidíme, já to rovnou pustím, obtížná obtížnost. Tady na mapě vidíme, že už jsme u Kresčaku. Tady tu úroveň si pořádně vůbec nepamatuju, jenom si myslím, že je dost těžká, tak uvidíme. Before them lay the valley, whose golden brown meadows would soon be drenched in dark red. The battle had begun. It would be a historic fight, talked of for centuries to come. No, ta část to je vrhne rovnou do bitvy, vidíme, že tady už naši červení angličtí vojáci bojují proti modrým francouzským a fialovým německým vojákům. Jinak tady Němci tady mají plátovky, Francouzi tady mají zatím kroužkovku, my máme jaký kroužkovku. Znič všechny nepřátelé, Jeffrey, Sve a Thorvald musí přežít, tak to jsou všechny naše úkoly. Tady jsou nějaký čtyři stánky. Jo, teď se mi to začíná vybavovat. Oni vám k těm stánkům nějak budou postupně přicházet posily a těma to budete muset ničit. Jinak jediné, co tady máte, je tady ta vesnička. Což ona to není tak úplně vesnička, protože já nemám žádný nevolníky. Mám tady nasazený různě jakhle kasárny a různé věci na výrobu vojáků, tady dělostřelectva nebo tak. Tak mám prostě tady na normální planině. Mám tu nějaký suroviny, mám tu obchod, abych mohl obchodovat, to se asi může hodit. Projdeme si tu všechny budovy, tady můžeme vylepšit zápalné šípy. Dlouhé luky rozhodně, chci dělat lučišníky s dlouhými luky. Jednoznačně. Tady vidíte, že to je trošku upravené, normálně bych je nemohl dělat předtím, než udělám vylepšení na kušiníky, které tady buď už mám vylepšené, nebo vůbec... Ne, nemám ho vylepšené, ale není tady ta možnost, nemůžu tu dělat těžké kušiníky s těmi velkými štíty. To je zajímavé. Ale to mi asi nevadí. V kovárně si teda vylepším asi vojáky nablízko. No a to budu určitě nějak kombinovat. Můžeme máme i stájek, že můžeme dělat jezdce. Takže já bych určitě rád dělal kopiníky a střelce dlouhý luk. Po případě ještě zkombinováno se sekerníky, halapartníky, no. Zkrátka tak nějak skoro všechno. Bude tu trošku problém se surovinama, protože my netěžíme, takže ty asi budou docházet. No takže já nevím, já zatím dám, tohle ne, dáme vylepšit tohle. Ať zatím máme lepší ty sekirníky. Jo, zajímavé je, že ti, co tady umírají. Jo, tak podle mě v tom cinematičku na začátku měli přilbu a teď najednou ji nemají. Ale možná, že se mi to jenom zdálo. No nevadí. Takže si tady vylepšu v kovárně ty sekirníky zatím. Pak si lepším domačskou ocel a půjdu rychle na ty kopiníky. Jak nejrychlež to půjde, když netuším, k čemu je tady tohle, když potom nemůžu v té lukostřelebně dělat ty štíty, no netuším, to je asi jedno. Tady můžeme zlepšit koně, protože koně budu chtít dělat. Můžem zatím zároveň teda nějaký koně udělat, když chci dělat nějakou tu jízdu. Nevím, jestli chci dělat dělostřelec, to můžu dělat nějaký tady ty lepší balisty, ty jsou vždycky fajn proti vojákům. Takže ty uděláme a zároveň teda potřebujeme na začátek nějaký vojáky. Takže uděláme nějaký sekerníky, halapartníky, zatím dlouhý luky nemůžu. Takže to nakombinujeme, uděláme pár lučišníků, pár kušiníků. No a to je zatím tak nějak všechno. Já to teda už odpauzuju, já jsem tam měl tu pauzu, aby na začátku mě to nějak nepřejeli nebo něco. Nebo abych prostě nestrácel čas. Teď ti vojáci samozřejmě umřeli a předpokládám, že těle se teď vydají dál na nás. Jo, tady mají obou ručky dokonce ty Němci, no, tak to je pěkný. Oni tu mají prostě obou ručky a já tu nemám vůbec nic. Jo, já tu mám nějaký váky na začátku, to jsem si vůbec nevšiml. Tak to se může dost hodit. Můžu dělat mnichy? Nemůžu dělat mnichy, mám jednoho mnicha, další dělat nemůžu, takže ty si nechám tady vzadu. Nebo teda ty, toho jednoho. Jinak tu máme alchymistu, jo, tady bychom si mohli vylepšit arkebuzíry, že bychom mohli dělat. No normálně bych arkebuzíry dělal, no ale tím, že já tady můžu za Angličany dělat ty dlouhé luky, kteří stojí jednu populaci, zatímco arkebuzír stojí dvě populace. Úplně nevidím moc smysl v tom dělat nějaké arkebuzíry.
Může vytvořit oběti moru, což znamená, že za celou kampaň jsme nemohli snad dělat vůbec bandity. Což jako mě nějak extra nevadí, oni nejsou moc dobří, ale... Je to jen taková zajímavost, takže tady mám sekerníky, ty dáme asi k Jeffrimu. Protože on je buffuje dobře. Co je tohle, jsou oštěpaři. Oštěpaři pak dáme ke své. Lutíčníky můžeme dát Thorvaldovi třeba. Typ, pevnost byla dobyta, oteď budou přijíždět posily každých 10 minut. Dobře, jaká pevnost? Jo, to jsou nějací Francouzi. Jestli mi to zničí, netuším. Jo, aha, tady mi to asi zabrali? Nebo... Oni když k tomu přijdou, to zaberou. A asi když to zaberou, tak já o to přijdu a už z toho nezískám ty vojáky. Jinak vojáci tady přichází každých 10 minut. Čím více základen budeš mít v okamžiku příjezdu posil v držení, tím více vojáků dostaneš, jasně. Takže pro nás je důležité kontrolovat ty kontrolní body, kde dostáváme ty vojáky. Takže tam se budu muset nějak dostat a dobít si to. Na mě už tady útočí, takže já tady rychle nějak seskupím ještě své udám do skupinky. Jo, tady musím zatím používat určitě i hrdiny, tady bych to nějak neodrazil. Bude teda fajn, když se mi bude dařit healovat tím mnichem. Tady si začneme sestavovat ty balisty. Balisty budu ovládat oštěpařema, protože mi tady přidali na začátek a ty jsou nejvíc zbyteční z toho, co tady mám. Co je tohle, jo, můžeme dělat obří balisty, nevím, jestli chci dělat obří balisty, asi můžeme popravdě řečeno sem takhle hodit nějakou jednu obří balistu, která to tady bude celé pokrývat. Proč ne? No, to není zase tak drahý. Jo, tady máme nemocnici, takže tady si můžeme tak léčit hrdiny potom, tak to je taky fajn. To mnicha takhle pošlu víc dopředu, ať tam léčí toho Jeffreyho. Tady máme tady tu poslední balistu. A jo, tady nahoře máme ten časovač, kde vidíme, za jak dlouho přijdu ty posily. Já bych teda rád potom se pokusil to dobít. Co nejvíc těch bodů, abych z toho měl nějaký ten bonus, nebo bonus, abych to měl ty vojáky. Já už zase něco útočí. Jo, jsou tady nějací kušiníci. To asi není zase tak tragický. Já si tady zatím teda ještě... Rozšiřu ty skupiny vojáků. Přičemž teda potřebuji si pohlídat, abych u všech měl ten prostřední postoj, jinak potom ten hrdina tam stojí a nic nedělá. Zároveň teda tady mám ty tři balisty. No bráním to zatím tady vzadu. Nemám moc důvod chodit nějak víc dopředu zatím. Jo, tady jsem zapomněl dělat další vylepšení. To jsem trošku pokazil, ztratil jsem na tom nějaký čas. Což čas tady bude asi docela důležitý. Jo, já už můžu dělat ty dlouhý luky, takže uděláme si... Tak jako ty jsou dobrý, takže těch uděláme hodně. Sice teda mi postupně docházejí ty suroviny, což není úplně dobrý, ale... Oni stojí hodně zlata, hodně dřeva. Dřeva mám docela málo. Já, oni útočí takhle zleva. No, jsem vůbec netušil, že tady odsud budou útočit. Takže to je rychle pořeším. No a vidím, že oni už mají vylepšenou plátovku. Teď jsem to vylepšilo. Před chvíli jsme tady zahlídnulky ještě neměli, teď už ji mají. Takže já se musím bránit i takhle ze stran, s čím jsem původně teda nepočítal. Takže si ty vojáky... A tady zleva taky útočí. Takže já si sem takhle šoupnu. To bych chtěl trošičku jinak rozdělit ty vojáky, ale tak zatím to nechám takhle. Thorvalda šoupneme sem. Svému necháme zatím tady. Mnicha budem šoupat. Na každou tu cestičku dám jednu balistu. Teď jsem jedna balista úplně ztratila teda, to je tady. No a budu teda chtít to nějak udělat, aby každá ta armáda měla víceméně všechny druhy vojáků. Protože když budou útočit takhle ze všech stran, tak to chce mít nějak trošičku různorodější. Samozřejmě. No a zároveň si musím teda hýdat ten čas. Zatím mám ještě času dost, takže v pohodě. Největší problém budou ty suroviny, já nevím, co mám dělat, až mi dojdou. Jako škoda, že to není prostě nějaké těžiště, že bych si těžil suroviny, ale... Zase ono asi tady nás nebude chodit zase tak moc útoků, takže by to neměl být jaký problém, uvidíme. Tak, tady máme...
Nějakou první skupinku tu je přidám ke své. Ať tu má nějaký vojáky taky pořádný. Kromě těch hlapartníků jenom. Tak můžeme asi nechat ten základní postoj, tak. Populace tu máme dost, to očividně není problém, spíš to budou problém ty suroviny. No to taky začíná být problém to, jak mi dochází ten čas. Já jsem si chtěl udělat tady ty kopiníky a těm asi dobít ty další body, nevím jestli to úplně stihnu za těch 5 minut. Zase jsem tady trošku zaspal. No ale uvidíme. Koně mám připravený, jak aspoň něco. Tak, tady ty halapartníci mají tady k Jeffrimu. Stejně jako tihle lučišníci. Jo, tady jsem si vylepšil teda to, že můžu dát tu obří balistu, tak jednu postavíme, spíš abyste viděli, jak to vypadá, než bych to tady nějak jako extra potřeboval, nebo tak. No, zatím největší problém, tady má tady Torvald, ne, že by to neubránil nebo takhle, ale nemá tam žádný vojáky na blízko zatím. Takže to potřebuji trošku napravit. A už útočí tady na prostředku zase. Ty dlouhý lučišníci tam nádherně sypou, pomáhá mi ta druhá balista. Uvidíme, jestli zase budou útočit i z jiných stran. A oni tam mají taky dělostřelectvo, aha. Tak to není úplně příjemný. Tak zkusíme se o to rychle postarat. Oni to ty dlouhý lučišníci rychle se střelí, akorát musí dostat příležitost. Vidím, že to dělo má 110 dostřel. Ten dlouhý lučišník má 105 dostřel, takže má stejný dostřel jako ty děla skoro. Já bych si je mohl zabrat, ale já si radši zlikviduju. No i když, počkat, nebude likvidovat, děla zadarmo. Děla zadarmo se hodí. Takže si je sem dojdu přeci jenom zabrat. Blbý, že ta armáda je teda zraněná, takže asi je teď vyměním s tím Torvaldem. Zbývají 3 minuty, no to mi moc posil nepřijde, jo, oni mi zabrali úplně všechny ty kempíky, aha. Tak to je ještě trošku horší, než jsem si myslel. A tady přijdu o ty děla asi, tak já zase vyložím ty lidi. Jsem to tady trošičku špatně skoordinoval. A kde ta Svea? Jo, Svea si tady léčí ty vojáky, to je správně. Zbývají 3 minuty. No, to je skvělý, já jsem samozřejmě zase nestihl udělat tohle. Co jsem tady kde chtěl dělat? Jo. Tak ten Torvald to tady to nakonec nějak odrazil, ale... Já jsem tady samozřejmě zase přišel o ty vojáky. Rychle nějaký nový sekery. Ty lučišníci měli jít asi do skupiny sem, tuším. Já můžu použít tady toho Jeffreyho a jít tudy, ono tudy se asi dá dostat k tomu stánku? Doufám teda, nevím přesně, jestli jo. Jo, vypadá to, že jak já zkusím tím Jeffreym vzít tady ten stánek. Tou Sveou bych chtěl zkusit vzít ten druhý, ale u té Svee zase nemám dost vojáků možná. No, tak tady trošku rozšířím tu skupinu a Sveu pošlu sem. No a Torvalda tady nechám jako jedino, kdo to teď bude bránit. Snad na to nedoplatím nějak. Zásadně. Tady mám nějaký další vojáky, který se snažím přidat k tomu Torvaldovi do té skupinky. Co je tohle? Jo, to je ta obří balista. Tady ten mnich. Tak, Jeffrey ho tady napadli, tak to vyřídí. Stejně tak tady možná napadnou tu Sveu. Si to musím trošku hlídat. Tady zase mám problém s tím, že oni už mají tu plátovku, já ne. Tady jsem zase zaspal. No, jako já si asi zvládnu zabrat tady ty dva kempy blíž ke mně, nezvládnu už zabrat ty dál. Ale to asi zatím stačí. Mě to přivede hlavně nějaký vojáky. To je to nejdůležitější, abych měl aspoň něco. Tak, své by to měla už zabrat. Jo, oni si to hlídají, tak když to hlídají, tak já to musím zlikvidovat. Proč tam neběží? Ty vás by měli umět běhat, no nevím proč neběží. Je to zabraný? Jo, je to zabraný, svítí to červeně. Tak Svea to tady vykosila, takže to jsem taky zabral a za minutu přijdou. Takže nic dalšího už samozřejmě teď nestíhám.
Tady vidím tu balistu, jaký to má poměrně masivní dohled, takže... Jež 120 metrů, jak to není za takový dostřel, jak jsem si myslel. Jsem myslel, že to bude mít víc, popravdě řečeno. Jo, teď vím, že to... Jo, tak to má, že má 64 dostřel, to více hlavně dělo, 110 je poškození. To jsem si předtím spletl, jak jsem to říkal, tak to dlouhý lučišník má mnohem větší dostřel. Tak v tomto případě ta balista má fakt slušný dostřel. Já ji tady postavím. No a já tady potřebuji hlavně teď přidělat vojáky, já tady mám strašně málo vojáků na blízko. Toroval tady má prostě skupinu jenom ze střelců prakticky. Tady jsem měl nějaký dlouhý luci, ty měli jít asi do skupiny ke své, tuším. Takže ty pošleme sem. Já jsem to teď měl pauznutý, abych si to trošičku zmanageoval, abych vlastně zjistil, co kde mám, protože... No, ona ta svá... Ona ta svá má dost vojáků na blízko, on Jeffrey má málo vojáků na blízko, má docela dost těch lučišníků. No, to je jedno, prostě jen tak přidáme. No, za 15 sekund tam snad přijde nějaký ty posily. Doufám, že mezi tím mě tady nesejmou doma. Jo, blbý, že mě přijdu ty posily, jak mi sežerou populaci, takže já už toho potom moc nevyrobím asi. Jo, sežerou nějakou populaci a přijeli, přijeli němečtí šermíři, takže to jsou očivně posily o Thorvalda. Tak to je fajn, tak já si tady poprvé řečeno asi jenom nechám, ať to bráněj, musím to zvládnout. A pokusím se pokračovat dál těma, já se to radši savenu teda. Já radši to savenem. A vydáme se těma hrdinama odsud směrem k těm dalším kempíkům se pokusím zabrat. Ty jestli tady necháme to bránit, to by měli v pohodě zvládnout. Thorvald by to se měl v pohodě zvládnout ubránit doma, si myslím. Nebo věřím mu v tom aspoň. Samozřejmě jako teď zautočí z boku, jak to může mít problém, ale oni se do toho boku snad nemají kudy dostat, když já bráním tady tu cestu, takže to by mělo být v pohodě. Já tady musím teda obezřetně postupovat, no a už tady zase útočí, já už tady mám plátový vojáky, oni mají obou ručky, takže to je trošku nepříjemný. Já se teď pauznu, abych to mohl jít zacílovat, zacílu ty svoje děla sem dozadu, jo, tak ty, který tam dostřelí teda, abych jim tam zlikvidoval tu posádku. Ideálně by tam bylo zacílovat tam dlouhý lučišníky, což jde blbě, protože když jsou ve skupině, tak já nemůžu cílovat. Takže já si tady udělám ještě třeba nějakých 5 lučišníků mimo skupinu, který budou prostě jenom mě za úkol targetovat nepřátelskou posádku těch děl. No a tady to vypadá docela bledě, no. Tak, tady toho zabijem ještě rychle. No, dobrý. Tak, děla byl zneutralizovaný, teď už to jenom rozstřílim. Rozhodně nepotřebuji další děl, mám dost, takže to klidně zlikvidujou. Jinak tady můžeme porovnat balistu a to dělo. Jo, vypadá to, že minimálně číselně je to totožný. Já bych to chtěl vyléčit, ale nejsem si úplně jistý, jestli... Jo, my jsem přijeli všechny ty balisty, no vlastně, tak oni teď nikde jinde neutočí asi než tady, tak... Nemám důvod mít ty věci někde jinde než tady na tom flanku. Tady jsem vyrobil nějaký halapartníky, ty pošlu, ať ovládají tu velkou balistu, stačí na to 4 lidi, já myslím, že jich je potřeba 6 jako na hmoždíř. Když stačí 4, tak to je skvělý. Jo, jinak teda tady pokračujeme dál. Jsem tady teď jako nic nedělal, tak já si to ještě jednou teda savenu radši. Proč to saveu, tak protože tam mám hrdiny, kterými samozřejmě jdu útočit. Což je vždycky riskantní, že vám tam přejedou a zabijou, takže radši to chci mít pojištěný. Kdyby se to pokazilo, tak abych o tu hru celou nepřišel. No už znovu útočí jízda, tady útočí na děla, jsou paladinové nebo co. Je to hodně nepříjemný, to mi to asi trošku pokosí ty vojáky. Tady napadly lučišníky, tam nikdo nestíhá healovat samozřejmě, protože paladin nablízko proti lučišníkům. Příšernost. Teď jsem doplatil na to, že jsem se tam healoval. No, já jsem nějak dal čekat. Umřela mi nějaká posádka dělá? Ne, nakonec asi ne. Ten někdo to nějak uhýloval. Umřeli mi dva dlouhý luci.
Což je škoda, protože jak říkám, jsou drahý, těch surovin tolik není. K tomu Torvaldovi to bych chtěl přidat hodně víc vojáků, on tam má pořád strašně málo v té skupině. Aspoň takhle a nějak, no, takhle. Tak, já tady mi napadly svéu, jo, a tady mám léčicí fontánku, takže tady se pokusím se tady zakempit a obsadit si ten bod. Nevím, jestli Jeffrey tady, jo, Jeffrey to tu má taky, takže já to je můžu nádherně bránit u té fontány. To dobře, to oni tady mají arkebuzíry, tak ty to přestřílí samozřejmě i na fontáně. No, ale výhoda arkebuzíru je oproti těm dlouhým lukům, že prostě ten výstřel je prakticky instantní, oni vystřelí a hned na vás doletí ta kulka. Ty lučišníci tam musí prostě doletět ten šíp, což nějakou dobu trvá. No a dobrý, v tom případě já udělám i to, že odsud stáhnu tu jízdu a pošlu si ji sem, aby to bránila přesně tady v tom bodu. Protože oni by se sem neměli být schopni jinudy dostat, takže mi stačí to bránit tady. No a tady teda budu postupovat dále, no. Tady taky hned tak se vyléčím. Torvald teda tady pořád drží tu obranu. No, ty dělá se tady trošičku moc na sobě a zasekávají se, o ten mnich rozhodně má být za armádou. O to nechci přijít, tak je jedinečný tady tím, že je jediný. Jo, teď si to zase pauznu na chvíli, abych si tady udělal nějaké vylepšení. Jo, to je potom plátová zbroj pro kušiníky. Já tím měl žádný kušiníky nemám, mám jich tady pár u Torvalda. Kvůli těm to asi vylepšovat nebudu, za to mi ty suroviny nestojí. Já tady mám teda připravený ty koně, na to, že jsem chtěl dělat ty kopiníky, moc jsem se k tomu nakonec nedostal, nemám už ani moc populace, takže udělám nějakých 10 kopiníků. No a ty tady budou pomáhat trošku tomu Torvaldovi. To bude asi tak jako ideální. Tak, mám poměrně vyvážený ty skupiny, aspoň na počet vojáků. Což je fajn. Tak, tady mám tu jízdu. Otázka, jak moc si dobře povede ta jízda proti případnému útoku těch arkebuzírů. Já to v této úrovni budu sejovat fakt hodně, protože jak jsem říkal, jak musíte používat ty hrdiny, tak je to prostě vždycky ošemetný. Nebo jako teoreticky, nemusíte používat, no ale zrovna tady bych vám to fakt doporučil, protože... Tady vám to hodně pomůže. No tady na mě zaútočili křižáci, takže předpokládám, že nějaký útok přijde tady. Nebo ne, oni to neútočí, oni to tady brání. Jinak já to teď pauznu, abychom si to mohli porovnat, takže křižák má 100 útok, 500 života. Když to porovnám s řadovým vojákem, tak samozřejmě já tady mám ovlivněný ten útok tím, že u toho hrdiny, takže se to těžko pozná. Ale vidím, že i když je u toho hrdiny a má nabafovaný HPčka, tak má méně života než ten křižák. Má tedy větší zbroj, což asi bude mít i v základu, ale útok si myslím, že bude mít jaký menší, protože mu tomu přidává hrdina 15% útoku. Ne, 40% útoků tady v té formaci, jo, tak já jsem tam chtěl mít tuhle formaci, no to nevadí. Takže útok bude mít asi podobný jako ten křižák, křižák bude mít víc života, ten voják bude mít základní trošku lepší obranu, takže jsou asi podobné ty jednotky, co křižák ještě má za speciální schopnost, tak on se léčí. No, takhle když bojuje, tak myslím, že ne, on se léčí, když je v klidu. Takže takhle v boji se to neaktivuje, nějak to nepoznáte tím pádem. Jo, tady jsem taky něco potkal, očividně, ne, tady jsem nic nepotkal ještě. Tady taky křižáci. Takže tady uvidíme, jak se s tím popere své. A ona svá tu má víc těch halapartníků, přičemž halapartník už je vodost slabší než ten křižák. Ty halapartníci jsou tady kvůli těm koním. No, ale povedlo se mi to tady zabezpečit, což je fajn. No, to je tak nějak všechno, co jsem tady o toho chtěl, takže teď si to prostě budu držet tady. Přičemž ta jízda tady drží to, kdyby mě chtěli napadnout domů. Počkám si do těch dalších posil, do té doby bych rád zaplnil veškerou populaci. Předpokládám, že pak mi to přeleze ten populačák, doufám, že se nestane, že mi žádný posily nepřijdou. No, tady uteče obou ručky, ale proti tomu, co já tady mám připravený, tak nemám moc šancí. Já tady sice mám teď dost halapartníků, což proti obou ručkám není úplně ideální. A tamhle na mě útočí děla. Takže já tady mám připravený ty dlouhé luky, tak pokusím se nějak využít. Uvidíme, jak to reálně stihnu. Zacíloval jsem je sem. A teď tam teprve doleděly ty šípy, těsně neumřel. No možná to bude chtít přidělat ještě do té skupiny takový dva lučišníky. Jo, on je tam 6. No, to by mělo stačit, jako 6×75. To by mělo v pohodě zabít vojáka, který ovládá dělo.
Takže průběžně se takhle, jak škoda, že nemůžu dělat ty kněze, bylo by fajn sem poslat kněze, nebo tedy mnichy, aby to tam bránili, ale tak s tím nic nenadělám. Já teda přidělám ještě nějaký ty lutišníky tady. Ať tam mám trošičku. Možná tady by bylo spíš lepší než lutišníky udělat ty arkebuzíry a těma vypínat ty posádky těch nepřátelských děl. Ale to tady teď řešit nebudu. U všech těch vojáků si dám tu druhou formaci, že jim to víc přidá životy. Protože tady mám ty vojáky před dělama, takže ty děla to ve výsledku nějakým způsobem rozstří s těmi lučišníky. No a tady to mají ty vojáci víceméně jenom držet, takže tady taky dává větší smysl asi mít ty životy. Přičemž teda potom vidím u toho sekirníka, že už má lepší život než křižák s tím buffem. Jak to mám pak šermíře? No tak ten šermíř, jestli je na maximum vylepšený, tak by měl mít stejné statistiky jako ten můj voják. Co se tady děje? Tady mi útočí na své nějací paladinové. Jako není problém, když tady mám tolik halapartníků, jak paladinové by mi zrovna neměli dělat potíže. I když vidíte, jak ty lučišníci do toho vystřelili a za tolik damage tomu nedali. On jak má tu plátovku, tak ty šípy asi mají nějaký menší damage do toho. Zatímco arkebuzíři ty to prostě popraví. Takže jako dlouhý lučišníci nejsou prostě jenom lepší než arkebuzíři. Na druhou stranu bych můžete udělat dvakrát tolik na populaci, takže pak záleží, no. Ještě zbývají dvě populace teda, tak já tady můžu ještě přidat asi dva lučišníky, nebo no, třeba. To je asi jedno. Jo, tady se někde bojuje. Jo, u Jeffreyho. No, já bym přivez normální lučišníky, ten nepřítel, a tu mám dlouhý lučišníky, vůbec nemá šanci cokoliv se snažit přestřílet. Takže pohodička. Co já teď udělám je, že doma si pošlu ty vojáky tady vyhýlovat ty studánce. Nebo spíš počkám možná ještě na jeden útok. Ano, ještě že jsem počkal. Akorát tady přijel nepřítel. Já to už mám připravený ty kopeníky totiž, takže ty si sem pošlu. No a to samý, no vepředu to dělat zatím nebudu. No a ty kopeníky, který jsem pošlu, tak to je nechám. Thorvalda mezi tím, co tam chrání ty kopeníci, tak si stáhnu sem, ať se mi ta skupinka vyléčí u té nemocnice. No a ty kopeníci to tady zatím udrží. 10 plátových kopeníků by mělo být v pohodě tady. Plus tady mají ještě samozřejmě ten support těch luků, takže a toho dělostřelectva především. Trošku se ty vojáci zasekávají od sebe, ale to nevadí. Za 30 sekund přibližně nám přijde posila. Teda doufám, je fakt možné, že se stane, že tím, jak mám zaplněný populačák, tak mi nic nepřijde. Popravdě řečeno, jsem si tím moc jistý. Jinak, jak jsem na začátku říkal, že si myslím, že to je docela těžká úroveň, tak očividně to tak těžká není. Nebo teda uvidíme, samozřejmě zatím jsem tady jako bojoval jenom v poli. Tady oni asi budou mít nějakou pevnůstku, kam by bylo fajn. Já jsem si měl udělat jednoho zvěda a poslat ho tam, abych věděl, jak to tam vypadá. No a takhle tam prostě dojdu vojákama, ono je to fuk. Jo, tak typ dorazili posily, takže já to pauznu, ať to prohlídeme. Opět, takže očividně posily doráží jenom v podobě německých jezdců. Je možné, že později začne chodit něco silnějšího, netuším. No ale nádherně nám to tady přeteklo populačák, máme teď hromadu jezdců tady. Což jako teď přemýšlím, co přesně jako s nima budu dělat. Já si asi pošlu domů, popravdě řečeno všechny. Já si je pošlu všechny domů a tam si je nějak seskupím. Udělám z toho jezdeckou skupinku a zautočím tím prostředkem asi. A nebo si je nechám tady? Nebo si možná nechám tady a použiju jako takovou pomoc vždycky té armádě z každé strany, to možná bude lepší. Takhle, on je tu docela dost, takže to docela slušně pomůže vždycky. Takže co teď budu chtít udělat je, že vezmu tady to prostřední, tím zautočím prostředkem a těma bočíma zautočím z těch křídel. No a zkusím zautočit na to, co oni tam mají. Já vůbec netuším, co tam mají. Jo, teď jsem si všiml, že tady jsou takhle pozice nahoře. Takže když si dobijete tady tu pozici s tou studnou, tak si sem můžete dát dlouhý lučišníky nebo dělostřelectvo. Stejně tak z druhé strany a můžete tady nádherně střílet ze zhora v tom průsmyku. Což může být docela hodně jako silné. Takže samozřejmě já už to teď se nedostanu k tomu, abych to zkusil, ale můžete když tak vyzkoušet. Teď mám teda trošku problémy s tím, jak to tady seřadit, protože těch skupin už mám trošku hodně. Si to pauznu.
To musím nějak přečíslovat. Abych se v tom vyznal. Tak, máme tu jízdu. Kde jsou ty jo, tady. Taková malá. Tak, takhle snad. Jo. Takže tady máme skupinu Thorvalda a jeho vojáky. Tady máme Jeffreyho a jeho vojáky a tady máme Sveu a její vojáky, jo. Takže jsem si pěkně očísloval ty skupiny. Jo, teď nevím, jestli jsem save nedělal před chviličkou, to je jedno. Teď si to takhle savenem. No a z téhle pozice by to mělo jít v pohodě vyhrát. Samozřejmě můžu počkat další 10 minut na to, až mi přijdu další posily. Teď na mě někde zautočili. Hledám správnou skupinu tady. Vůbec netuším, co na mě útočilo. No, nějaká jízda. Mě tam možná umřel jezdec, což by bylo... Jo, tak tady toho si umře víc. Proč ti vojáci nestřílí? Nebo teda vojáci střílí, ale ty dělá, proč nestřílí? Jo, já jsem si nepřepnul u hrdinu. Všech chci mít tady tu střední pozici, protože ti vojáci potom pořádně nebojují, jak už jsem několikrát říkal. No fakt tohle ovládat je hrozný. Já tady vůbec nestíhám pořádně namačkávat ty věci. Vždycky hodinu hledám, co je to vlastně za skupinu. Proč nebojují ty jezdci? No tak uvidíme, jak se mi to povede. Já teda netuším, jo, tudy se nikam jít nedá, takže jediný, kudy se dá zautočit, je tak tudy. A odsud tudy. Dobře. No a tady teda postupujeme klasicky tudy. Mám tu nějaký pěší kopiníky, což je trošku na nic, oni jsou pak úplně k ničemu. Protože jsou strašně pomalí, no, ale... Nebo nejsou tu pěší kopinice, já nevím teď. Možná, že nejsou. Je, už tam zase na mě útočí, zase najít správnou skupinu tady. Jo, tak tady se stáhneme, tady toho je trošku víc, než jsem čekal. Takže tady začíná pořádná bitvička. A to jsou arkebuzíři, no tak na ně pošlu tu jízdu. To je přesně to, proč tady ta jízda je. Arkebuzíři jsou... Jako oni tu jízdu popraví ty koně hodně, no ale... Doufám, že ta jízda zároveň stihne popravit ty arkebuzíry včas. No nějak to tady docela vyšlo. Oni teď zautočili, takže doufám, že mají doma méně vojáků, tak já se to pokusím využít a zautočit na ně z těch křídel. Ta prostřední skupinka tady docela utrpěla nějaký ztráty. Jo, tady jeden voják. Dorazit. No, tam je teď těžký postupovat, protože já postupuju a jo, tady jsem zautočil, jsem si to vůbec nevšiml, rychle pauznu. Vůbec nevšiml jsem si, kde bojuju. Tady mám agresivní postoj na těch jezdcích, ať to tady vyčistěj. Jo, jasně mi to při pauze nejde zoomovat. Takže vidím, tady mají Němci území, mají tam docela dost vojáků. Já teda nebudu tady na nic čekat a zautočím rychle z druhé strany tím Jeffreym. Tady to vypadá, že jsou taky Němci asi. Nebo to jsou Francouzi, netuším. Ne, tady jsou taky Němci. Tak zatím všude Němci. Musím si dát pozor, teda, aby mi neumřela až tak své a tady. Což by se snad stát nemělo. Tak nějak jako souboj tady probíhá relativně solidně, já si to ještě stopnu, mrknu se, co dělá Thorvald. Tak, Thorvald tady nic nedělá. Jinak samozřejmě vidím, že jsem to asi pušnul v pohodě, oni tu nic moc nemají. Jako jak se mi tady napad z těch křídel, tak to je absolutně přejede. Asi bude ještě něco tady, tam bude možná ten Francouz, protože tady všude vidíme jenom Němce. Jo, oni mi tady napadli, jízdou ty lučišníky, zrovna jako dlouhý lučišníci jízdu by měli docela zvládnout. Já tady jsem nechal jim střílet lučišníky strašně dlouho zbytečně. Ale každopádně ten Thorvald by se tam už měl dostat s těma jeho vojákama. Což už je blízko. No a teď by to fakt měla být pohodička. Hodně těch vojáků tady umřelo. Tohle je, jo, to je ta Svejna skupina jezdců, kteří tady hodně najeli. Ono Své tam hodně umřelo vojáků na blízko. Nevím, kde je ta Svea samotná. Jo, ta tu bojuje, nebo spíš stojí, než už je vybojovala. Ale... No jako o jízdu jsem tady přišel docela hodně. Já teď zkusím použít dělostřelectvo a zničit jim ty kasárny. Ať to tady nezačnou obnovovat. Stejně tak tomu použiju tady ty lučišníky, hned tak je najdu. Tak dlouhý lučišníky seřadit a začít střílet na budovy. Potřebuje tady podpálit. Což je výhoda dlouhých lučišníků oproti třeba těm arkebuzírům, že arkebuzíři samozřejmě
rozsekají vojáky, ale jakmile přijde na budovy, tak to už nezapálí. Tento dlouhý lučišníci prostě v tomhle jsou jak normální lučišníci. Jako ten útok ve výsledku nevypadá vůbec jako to tak dobře, nebo jako furt tu mám vojáky na těch hrdinech, jo, takže on je to v pohodě. Ale no to, kolik jsem tady měl vojáků, tak bych umřel docela hodně. Tak Jeffrey jsem tady pušnul na tu základnu těch Francouzů, čehož se trošku bojím, aby tam teď neumřel. Taky Thorvald je někde trošku v nebezpečí. Nebo jo, ten tu bojuje taky, aha, oni tu bojují oba. Oni tu mají hromady paladinů, což ty jsou dost nepříjemný pro hrdiny. Na druhou stranu, jak si můžete všimnout, já už mám ty hrdiny dost nalevlovaný, takže jim věřím, že to zvládnou. Mezitím ty lučišníci tady pořádaj ohňostroj, řekněme. No a vypadá to tu docela v klídku, tady je to v pohodě. Tak svá drží tady to náměstíčko. A mezi tím Thorvald s Jeffrem tady pušli ten zadek. No a teď už je to v klidu, teď už mě to nemá co porazit. Za 4 minuty mi tady ještě přijdou posily, jinak mě se samozřejmě vyčistil teď hodně ten populačák. Takže nevím, můžu tady vyrábět ještě nějaký, no teď mě zabíjí někde Sveu, já nevím vůbec kde. No, už to asi pořešila, byla tam obouručka jedna. A tady je obouručka, která mi tu zabíjí posádku na balistě. A povedlo se jí to, jedna balista dole. Může být dlouhý lučišník, jo, dlouhý lučišník nemůže být posádkou. Což je zase třeba nevýhoda oproti arkebuzírům, protože arkebuzíry můžou být. To je pořád srovnám s těma arkebuzírama teda, ale protože jsou to prostě asi dvě nejelitnější střelecké jednotky, tak si to nějaké to porovnání, srovnání zaslouží podle mě. Tak a tady doma nechám vyrábět nějaký další vojáky, takže to asi jedno. No, určitě už je to jedno. Jo, jinak na skupina, kde jsem měl tu německou jízdu, tak nemám nic, takže všichni němečtí jezdci umřeli. Určitě tady udělali teda nějaký kus práce, to tam žádná. Ale zase zároveň teda v těch skupinách vodhrdinů mi to neumřelo skoro nic. Protože to odtankovali zkrátka ty jezdci. Jo, tady zase obouručka, tady jak vycházely ty obouručky, tady ve výsledku docela nasekali dost tu svou. Ale teď už tady žádný kasárny nemá ten Němec, jenom Francouz a to tady řeší, jo, tady to popravuje Jeffrey, co tady vyjde s Thorvaldem. Teď každý je z jedné strany něco vyjde a oni to tady jen popravují, to je docela vtipné. Takže očividně si padli do noty hoši. To na Thorvaldu už mám 200, oni to sám one-shotujou prostě. A Jeffrey má další level up, 240 damage, Thorvald 260. No takže jako poslední úroveň hodně pěkná, mně se hodně líbí tady v tom Castle Strikeu, jak ty úrovně jsou takové, jak je každá jiná, má tu hromadu specialit, prostě bylo tam ta, zvlášť u těch Angličanů, bylo tam obrana takového toho nočního hradu, jak tam projížděly ty jednotky, nesměly projet víc než 100, Pit Tower Defense trošku. Potom tady zase nějaké speciální, kde tady se nám spolují vojáci u těch stanů, u Francouzů taky budou nějaké zajímavé mise, je tam jedna nejvtipnější mise ve hře, bych řekl, takže na to se potom můžete těšit v dalších dílech. A vůbec je to takové hodně pestré, je to dost unikátní podle mě mezi strategiemi v tomhletom. Ono, zase u těch Němců třeba jsme měli takové to sám na nepřátelském území, jak tam chodíte s tím Thorvaldem v noci v tom území, vidíte tam ty dohledy těch jednotek, musíte se jim vyhýbat. To jsou příklady, co mě napadly teď, tam prostě víte takových zajímavých úrovní. Očividně tady jinak máme asi zničit všechny jejich budovy, nebo možná výrobní budovy, netuším. Takže zatím tady prostě budeme popravovat. Možná jenom asi budovy, kde vyrábí vojáky, typuju. Takže možná budou chtít i dílny, protože tam můžou dělat děla, netuším. Tak kasárna je dole. Stále jsem nevyhrál tedy. Mají tu ještě žaláře, tam se taky dají vyrábět vojáci, no. Takže já to asi oběhnu skupinkou lučišníků a všechno to postupně podpálím. Tady mám doma další lučišníky, který se můžu poslat. Mohl bych tam teda poslat i tu balistu, no ale na to už kašlu. Za minutu přijde ještě nějaká další posila, takže jestli do té doby nevyhraju, tak je to aspoň fajn, že uvidíte, jestli celou dobu chodí jenom ti němečtí šermíři na koních, nebo jestli tam bude chodit něco jiného jako posila. Tak, tady zapálíme alchymistu.
tady to, no prostě zapalíme všechno. Takhle to rozdělím po jednom lučišníkovi. Jo, tady vidím, že jsem na to ještě asi ani nestřílal, tady ten stáneček a on už chytil oheň od té budovy vedle, jak jsou hned vedle sebe. Jo, ty stany fakt vůbec nic nevydrží. Co zase další jako výhoda těch dlouhých luků, že jak mají větší poškození, tak ty budovy ničí rychlejš. Nebo jako u těch lučišníků je hlavně o to, že to zapálíte, ale ono i tím, že to stří, jak do toho dávají poškození, má to skoro dvakrát větší poškození než normální lučišník při stejné populaci. A tady začal vyrábět oběti morů ten Němec, tak ten se tady ještě nějak zmohl na to, aby mi tady začal otravovat hrdiny, vidíte, takže Jeffrey mu ubývají HPčka. Tak nebudeme na nic čekat, rychle to jdu podpálit, nechce, aby mi tady umřel Jeffrey, jinak dorazuje nám posily. No a opět klasicky německá jízda, takže očividně fakt chodí celou dobu jenom tady ty jezdci, což ničemu nevadí, oni jsou jako v pohodě. Škoda, že donesou teda aspoň kopiníci, bylo by to takový lepší, ale... No ten Jeffrey už je tady jako měl plný HPčka skoro a teď to začal schytávat. Já jsem tady teď připravil tu jednotku těch lučišníků, takže ty všechny příchozí oběti moru rozstřílí. No a Jeffrey tady běží na blízko. Si nenechá ubírat killy. Trošku škoda, že to nepíše u těch hrdinů přímo killy, mě by zajímalo třeba kolik tady Torval s tím Jeffrem dali killů v téhle úrovni. Jak tam stáli před těma kasárnama, jenom to tam porcovali. Jo, tady jsem si přivedl ty sekerníky, abych se mohl dát ty balisty. No a teď je to prostě už jen o tom to tady opodpalovat, no. Kde mám ty lučišníčky? Tak, jdu třeba sem. No jinak jako vidíte, že ubránit území je úplně v pohodě, prostě máte tři hrdiny, uděláte si tři skupinky, bráníte tři směry. Ten prostřední směr asi můžete bránit klidně tady, to ničemu nevadí. V těch krajních směrech si to pušnete nejdřív k těm prvním stánkům, potom tady u té studánky máte obraný bod, no a potom k tomu druhému stánku a můžete to bránit prostě tady za pomoci těch vojáků, které dostanete na těch křídlech. No a pak prostě ze všech těch tří směrů jenom pušnete na jednu na to jejich území a oni to by neměli být schopni odrazit. Jinak teda potom tady máte, když bráníte na těch krajích ty studánky, tak můžete ten prostředek bránit tady a z těch krajů si pomáhat, to je asi úplně nejefektivnější obrana, co můžete udělat. Ale vidíte, že jsem to vůbec nepotřeboval a hraju to na nejtěžší obtížnost, takže neměli byste se asi dostat do situace, kde to budete potřebovat. No ale když to chcete nějak jako víc simulovat třeba, nebo nevím, tak si tady prostě můžete udělat nějakou pěknou střelnici pro dlouhé luky. Jo, tady možná ještě neschořilo tohle, nebo to už asi schořilo, protože na to nemůžu dát útok, jasně to tady vyhořelo. Tohle předpokládám, že taky vyhořelo. Oh, huhu, takže to máme oběti moru, rychle střílejte dlouhý lučišníci. Já si myslím, že tady ty lučišníci musí teda běžet výrazně. Já je tady chytili mor od toho, jak tady byl po těch umřelých obětech moru. Jinak oni tady vidíte, že můžou střílet už odsud a tyhle musí běžet až takhle, aby to měli na dohled. Že skutečně jako dostřel těch dlouhých luků je úplně brutální. Ale jejich dohled samozřejmě za tak dobrý není, takže potřebujete předtím něco, co to naspotí. Typ německý tábor byl zničen a jo, Francouzům tady zůstává jedna budova, takže to teď popravíme. Můžu tady poukázat na ten ohromný dostřel až odsud. No má to větší dostřel než ty. Než tady ty děla, no. Nebo balisty teda a ty děla. Takže můžeme se ještě takhle na konci seřadit nějak pěkně ty armádičky, je to tady vypadá nějak hezky. To asi úplně nestihnu, ale... Tady máme ještě tu německou jízdu, tady máme nějaký, jo, kopiník nakonec byl asi jenom jeden. Ještě ty sekerníci tady někde byly, no, ty ani nevím, kam jsem poslal. No a to by měl být konec, takže asi bude nějaká závěrečná cutscenka pro ukončení kampaně. Jeffrey, Svea and Thorbald had led the vastly outnumbered English troops to victory over the enemy.
The battle had been won, but the war would continue. Thorvald realized with dismay that from now on his entire existence would be dedicated to war. As the heir to a throne without a kingdom, he could not return home. He decided to stand behind Sverre and Geoffrey in their fight. Together, they decided to counter the French and their allies with unrelenting resistance. No, takže tady jsme měli takové zakončení. Thorvald se tedy rozhodl tady zůstat se svou a s Geoffreym a pomáhat jim, protože o svoje hrabství jak nějak přišel. No a tady máme teda výsledky. Takže vytvořené jednotky, vidíme, že ty nepřátelé to tady vytvářeli docela dost a posílali na nás. Zároveň tu mají docela dost killů. No a nevytěžilo se tady nic. 3/4 hodinová úroveň, takže taková klasická délka. Poměrně fajn zakončení bych řekl. No a příště nás bude čekat začátek francouzské kampaně. Ještě si to teda zkontroluji, abych vám tady nelhal. Jsem přesvědčen o tom, že opravdu to byla poslední úroveň. Ano, a příště tady budeme mít kampaň 3. Takže to si necháme na příště. Já vám tentokrát moc děkuji za zhlédnutí. Budu moc rád, pokud tedy příště dorazíte. Budu moc rád, pokud mi tu zanecháte nějaký ten like, komentář, nebo po případě nějaký ten odběr. No a do příště. Ahoj, ahoj.